vás žádá, nebo tak, prosí vás, jestli by vám mohla psát, jestli byste si s ní mohla přesně dopisovat, takhle je to, že spolužečka si už dopisuje s jednou zpěvačkou a jí bylo líto, že ona ne. Jak by to asi tak dopadlo? Já myslím, že na dopisování to v žádném případě není. Na to vlastně nikdo nemáme, nemáme čas, ale samozřejmě, když nám někdo napíše o fotografii nebo se nám s něčím svěří, tak odpovíme, ale určitě jenom jednou, protože to bychom vůbec nestihli. To by bylo od nás taky sobecké a od těch dětí, kteří si chtějí dopisovat taky, protože bychom vůbec nezvládli tu spoustu dopisů, která nám chodí. Já vím, bylo by to lákavé, ale ohledně těch fotografií to chodí asi největší část těch dopisů. Jaké jsou, co je na nich zajímavé, co je specifické na těch žádostech o fotografie? No, stává se velice často, že děti žádají bez toho, že prostě zapomenou na to magické slůvko prosím tě, nebo prosím vás, nebo byla bys tak hodná a poslala nám fotku. A nebo ještě úplně v nejhorším případě se stává taky to, že děti posílají, třeba nám chtějí ušetřit práci, ale je to trošku neslušné, musím říct, protože nám třeba děti pošlou obálku se svojí zpáteční adresou, se známkou a tam není vůbec napsáno, proč nám tu obálku posílají, co máme udělat, jestli je máme zalepit tak, jak je a poslat zpátky, nebo do ní vložit fotku, tak přece jenom myslím, že bychom si zasloužili aspoň tu jednu větu. Já si myslím, už vůbec nemluvím o tom slovíčku, ale to je totiž strašně důležité, to slovíčko, prosím. My konkrétně na téhleté půdě už jsme několikrát na naše diváky apelovali, vyhlásili jsme tenhle ten rok rokem zostřené slušnosti, bych skoro řekl, že bychom si na to měli dávat větší pozor. Jenomže mě napadlo, a je to taky poznat z vašich dopisů a z dopisů těch starších diváků Magionu taky, že bohužel ti naši mladší diváci to prostě nějak nevidí kolem sebe, takže nějak nemají ten příklad. Je to tak, že už i instituce některé, které se nás obracejí, některé úřady, tak nás vůbec neprosí. Prostě nás požádají a basta. A taky nám nepoděkují. Třeba se mi stalo v metru mockrát, že stojím na nástupišti a ozve se, ustupte nám z té čáry. A už tam není to slovíčko, prosím. Já jsem si vzpomněla možná na dopis, na který bychom měli odpovědět, který se týkal přátelství jako takového, kde si holčička stěžovala, že ve třídě má jinou spolužečku a ta má spoustu kamarádů a že ona má jenom jednoho. Tak možná tady bychom se mohli na chvíli zastavit. Já si myslím, že vůbec nezáleží na počtu přátel, ale na kvalitě přátel. Že třeba ta tvoje spolužečka má, já nevím, 6 přátel, ale zdaleka ani jednoho tak dobrého, jako je ten tvůj jediný. Já si myslím, že každého přátelství si musíme vážit, je-li kvalitní a je-li k něčemu. A skutečně nezáleží na množství, ale na hodnotě. Tak, přátelství a přátelé se nedají počítat, ale co se počítat dá, to je bohužel čas a ten nás tlačí. No, Hana Zagorová totiž už vlastně přes měsíc patří taky tak trošku Magionu, protože už před Vánocemi jsme se domluvili, že nás bude navštěvovat a že vám bude tak trochu radit, jak na život. Povídat si o všem, co zajímá naše diváky, hlavně ty malé, co je trápí a co těší. No a oni samozřejmě na to reagují taky a píší. Ano, píší a já jsem si dneska tedy pro dnešní den vybrala 2 dopisy. A kousky z nich bych vám moc ráda přečetla, protože jsou, myslím, oba zajímavé. Jsme žákyně 4. třídy. Přišli jsme na nápad, že by mohla vyjít nějaká kniha jen pro děti. V téhle knížce by mohly být recepty na rozesmání, na to, když se na nás dospělí rozlobí, když je nám moc smutno a jiné takové věci. Budeme rádi, když se nám tohle a tak dále a tak dále. No, já si myslím, Verunko a Lucko, že to je hrozně hezký nápad tou knížkou. Tady dokonce ta knížka namalovaná, recepty pro děti. By se to mělo jmenovat. Říkám, myslím, recept že na život chtějí, ano. Já si myslím, že ten nápad je hrozně hezký a já si myslím, že se nad ním určitě zamyslíme. I když, myslím si, že když je vám opravdu tak moc smutno a když si vezmete do ruky jakoukoliv knížku, takže vás, když ne zrovna rozveselí, tak přivede určitě na jiné myšlenky a knížek pro děti. A to tak, že knížek hrozně krásných je strašně moc a já si myslím, že určitě každý z vás doma přinejmenším nějakou má, která se mu zalíbí. Takže když vám bude moc smutno, knížku do ruky a přijít na jiné myšlenky.
Já vím, jak je to Věrča a Lucka mysleli. Oni mysleli přímo nějaký návod, že by třeba tam bylo dvojtečka. Když tě táta, nebo když se na tebe táta rozlobí, tak udělej úsměv tady na pravou stranu a ono mu to to ne. Tak to asi těžko by to takhle nešlo. Tak na to žádná rada není, to spíš přemýšlejte o tom, čím jste ho rozlobili a jak by se to zase dalo napravit. No já si myslím, že ty nejmoudřejší věci na světě jsou vůbec ty nejjednodušší. Prostě vzít si tu knížku jinou, která je pro vás pro děti. No, ale ten druhý dopis, ten už je trochu jinačí. Ten druhý dopis je trochu smutný. Zase vám kousek přečtu. Chtěla bych se vás zeptat, jestli když teď od 13 let začnu nejméně 3x týdně běhat a měřit čas na 60 metrů, mám naději, že se stanu dobrou běžkyní, která může soutěžit na olympijských hrách nebo někde jinde. Já totiž hrozně moc chci, teď pozor, až budu velká, abych mohla jezdit do ciziny. Třeba i to povolání, které by mi umožnilo jezdit do ciziny, bych ráda dělala. Tak co tomu říkáte? No, já si myslím, že to děvčátko ani tak moc rádo neběhá. Jakoby rádo jezdilo do ciziny, ale pak si myslím, že když si vybere povolání, které mu to umožní, tam ještě dál píše, že nemá rádo matematiku a fyziku, tak pak bych ti doporučila, jestli nás ovšem posloucháš, Lenko, aby byla pilná, aby si se učila cizím jazykům, aby si třeba mohla dělat průvodkyni, dejme tomu, v CKM nebo v nějaké cestovní kanceláři mládeže nebo v Čedoku, ale to musíš být tak dobrá, aby si skutečně do té ciziny mohla jezdit a československé občany provázet. To znamená, že já si myslím, že vyjetí do ciziny je možné jenom ve chvíli, když děláš ten svůj obor tak dobře, že si vlastně ten výjezd do ciziny zasloužíš. Je to vlastně odměna za to, jak jsi byla pilná a jak jsi dobrá.